Takže já zdravím příznivce Simsnů. Dneska se podíváme na to, jak získávat runoty bez použití hacků. První, co pro to musíte udělat, je, že si musíte zapnout ten XP reaktor, jmenuje se to XP Collider. Je to vlastně v překladu něco jako XP urychlovač a dělá to, že to zpětinásobňuje získané XPčka z budov a z jiných věcí. Kupou se do toho takovýhle kapsle. Vlastně nejvýhodnější je vždycky ta nejdražší verze, ale pokud si něco našetříte, tak si koupíte na 24 hodin za 5 donutů, použijte to a pak si našetříte znova a třeba jednou za týden to takhle budete opakovat. Jo, teď se podíváme na první verzi, což je nákup Quickmartu. Já se tady portnu dolů, tam mám udělané místečko a funguje to tak, že se nakupují tyhle ty budovy. Staví se 4 hodiny a jedna ta budova stojí $220. Ale tím, jak ji nakupujete víc, tak vlastně ta cena se lehce zvyšuje až do nějaký 22. budovy. Tam už ta cena je pevná a už je 14 400 za budovu. A vlastně můžete jich nakupovat nekonečno, jo? Není to nějak omezený, ale už jsou poměrně drahý. Takže ty, co mají méně peněz, tak vlastně nemusíte kupovat tolik budov, stačí třeba 5, 10 jenom za tu nízkou částku. A vlastně staví se to 4 hodiny. A až se to dostaví, tak vlastně za to získáte ty XPčka. Tady už vidíte, že tady už se cena nezvyšuje, jo, takže můžete stavit kolik chcete, ale říkám, už je to dost drahý pro ty, co mají málo peněz. Jo. Tady vlastně vidíte, že za jednu budovu máte 2000 XPček a ten XP Collider dělá 5násobek, takže získáte 10 000 XPček a plus ještě to, co máte v konfometru. Takže i kdybyste tam nic neměli, tak vlastně dostanete jenom 10 000 za to, že postavíte tu budovu. Pokud máte zaplay ten XP Collider neboli ten XP urychlovač, ten 5násobek navíc. Jde prostě o to, že vy musíte naplnit dole tady ten XP bar a asi buď to dostanete jednu koblihu za to, že jste poskočili o level, anebo pokud jste jako já na maximálním levelu, tak dostanete na výběr tady ze 3 okýnek a můžete získat až 3 koblihy, když se trefíte, jinak další okýnko stojí 50 000, když se netrefíte. Jo. Já vám pak ukážu, jak se s těma budovama farmaří. Teď se ale koukneme na druhý způsob a to je nákup Raptraku. Ten nákup Raptraku je dražší způsob, je to pro ty, co mají víc peněz a hlavně nechtějí třeba čekat 4 hodiny, než se dostaví budova. Ten Raptrak stojí $150 000. Záleží na tom, jak máte vysoký konformetr. Já mám docela vysoký, takže já dostanu za ten jeden Raptrak dostanu 6 donutů, takže jsem dvakrát naplnil ten XP bar. Ale říkám, záleží na tom, jak máte vysoký ten konformetr. Samozřejmě všechny ty budovy i tyhle ty Raptraky se dají prodat. Hra je většinou nastavená tak, že se to prodává za čtvrtku počáteční ceny. Jo, takže nějakých 37 500, jo, z těch 150 000 plus minus. Já ještě prodám tady tyhle Quickmarty a podíváme se na to, jak se farmaří teda. Takže když se vám to pak dostaví, tak jenom takhle klikáte a vybíráte si donuty. Záleží na vás, jestli si ty okýnka budete za 50 000 otvírat, anebo třeba si šetřit peníze a necháte to bez toho. A pokud nejste takhle vysoko, tak samozřejmě budete skákat jenom o level vejš a budete dostávat jeden donut. Ale až doběhnete do tohle levelu, tak to je maximální level a pak to bude vypadat úplně stejně jako tady. Samozřejmě nezapomeňte si to všechno prodat, zbourat, protože pak budete zase stavět ty další a od první ceny. Pokud ty budovy nezbouráte, tak stavíte další budovu za $14 400 a pokud je zbouráte, tak začínáte na 220. Jinak když kliknete na tyhle hvězdičky, dostanete se do vašeho aktuálního stavu konformetru. Já mám konformetr na 4000%. Já se pak k tomu konformetru ještě vrátím. Nyní si teda ukážeme, jak ho zvýšit. Nejlepší a nejlevnější volbou, kterou můžete dělat do nekonečna, není to nějak omezený, je nakupování mystery boxu. Jeden mystery box stojí 6 donutů s tím, že se tam točí 10 položek. Je možný, že když jste ten mystery box ještě nenakupovali, že se jim k vám tam bude točit víc. Tyhle ty položky jsou jednorázové, to znamená, že když si jednou koupíte, po druhý už se vám tam neobjeví. Takže až tyhle ty položky vykoupíte, bude se vám tam točit zhruba řekněme jenom těch 10 položek. Z těch 10 položek jsou zhruba tak 3 položky, které vás zajímají. Zbytek se většinou prodává, až na jednu budovu ta prodat nejde, ale jde nechat v inventáři, aby vám nezabírala místo zbytečně. A jedna z těch položek je, že vám vrátí, jako teď vidíte,
kobly zpátky. Teď jste viděli 10 donutů, ale stává se, že dostanete i 30 donutů, což si myslím, že je hodně hezký. A druhá položka je billboard Ichiho Scratchiho, ten dává 1% do konformetru. A třetí ta položka je auto kanálu 6, to dává 2% do konformetru. Jde o to, že tyhle ty věci musíte vyndat z inventáře a dát je do vašeho Springfieldu, protože jinak se to nezapočítává do konformetru. Tyhle ty položky si můžete různě zastrkat za budovy, když jich máte víc, aby to nebylo vidět. Tady vidíte jednu z nich, je to auto, o kterém jsem mluvil. Normálně stojí 40 donutů a dává 2% do konformetru. Tyhle ty položky jdou koupit přímo s tím, že jedna stojí 40 donutů. Když budeme počítat dvě položky, máme 80 donutů. Když to budeme počítat z toho mystery boxu, s tím, že ho musíme 10krát protočit, jeden mystery box stojí 6 donutů krát 10, takže 60, minimálně 110 dostaneme zpátky, ne těch 30, ale budeme počítat 10, takže jsme na 50 a ty zbylý položky prodáme. Minimálně ta Honda je za 2,5 tisíce, takže budeme počítat, že k tomu dostaneme ještě dalších $5,000, takže dostaneme 3% do konformetru a ještě $5,000 k tomu. Tak, tady máme ještě, jsme viděli 10 donutů a tady je ten billboard, jo. Taky normálně stojí 40 donutů a dává 1% do konformetru. A počítejte to tak, že za 1, 2, 3 protočení určitě nedostanete 10, ale 30 donutů zpátky, což je půlka těch mystery boxů. Za 1 protočení řekněme, že to stojí 60 donutů a vy 30 dostanete zpátky, takže dostanete půlku zaplacíno zpátky a plus navíc 5,000 z těch prodaných věcí a plus 3% do konformetru. Tady vidíte tu budovu, tu si klidně, pokud máte plac, můžete klidně někam dát a vám bude vydělávat peníze a XPčka. Takže určitě je výhodnější si zvyšovat ten konformetr na kupování těch mystery boxů, než ty věci kupovat přímo. Ještě když dostáváte 30 donutů zpátky, neříkám, že je dostáváte furt, ale de facto se dostává dost často. A myslím si, že 30 donutů zpátky je dost výhodný, plus ještě za ty prodané věci ještě dostáváte peníze navíc. Tady je zrovna vidět těch 30 donutů. Tak a teď proč je vlastně dobrý zvyšovat ten konformetr? Je to velice jednoduchý. Řekněme, že v konformetru máte 100%. Když odkliknete budovu, která po odkliknutí vám dá $100, tak dostanete $100 z té budovy a $100 z toho konformetru, protože máte 100% bonus k tomu, co zrovna odkliknete. Takže vlastně vám to násobí ten výdělek, co zrovna máte. Takže celkem z té budovy nedostanete $100, ale 200. Takhle úplně stejně to funguje i na ty XPčka, takže čím víc budete mít procenta v konformetru, tak rychleji naplníte ten XP bar a poskočíte o level vejš a vlastně dostanete donut nebo 3 na základě toho, jak jste daleko v té hře. Takže velice jednoduchý. Čím víc budete mít procent v konformetru, tím víc získáte peněz. Čím víc budete mít peněz, můžete postavit víc budov nebo si koupit víc těch raptraků. Čím víc tohohle budete mít, tím víc získáte XPček. Čím víc budete mít XPček, tím získáte víc levelů. Čím víc budete mít levelů, tím víc budete mít donutů. Tady vidíte dalších 30 donutů. Ty získané donuty můžete pak znova investovat, zvednout si konformetr, ten vám bude víc vydělávat a budete mít víc koblich, takhle to můžete opakovat. Tady vidíte, že jsem si postavil to autíčko, měl jsem 4000% v konformetru, kde mám 4002%, teď ho odstraním a budu mít zpátky 4000. Takže opravdu to musíte mít v tom Springfieldu, nestačí to mít v inventáři. Takhle si vlastně budete zvyšovat ten konformetr. Tak a teď se koukneme na moje položky z mystery boxu. Já je mám tady. Mám 4000%, takže jich mám dost. Některý mám ještě poschovávaný za budovama různě. Nemám je tam všechny. Ale ještě další procenta mi dělají třeba různé budovy, co jsem dostal nebo si koupil, který taky dokážou zvyšovat ten konformetr. Takže to není jenom z těch mystery boxů, ale různě z budov. Když si kliknete vždycky na to ičko u té budovy, tak vidíte, jestli vám tam něco předává do konformetru nebo ne. Tady mám zbytek těch mých autíček a billboardů. Opravdu dost, mám 4000, takže opravdu jich dost. Plus mám ještě spoustu položek v inventáři. A dalším způsobem jsou tyhle ty budovy. Je to naře v tom Springfieldu. Kdo to nemá odemčený, tak je to od určitého levelu. Tahle budova dává konkrétně 1% do konformetru a těch budov můžete mít 10, takže 10% do konformetru. Pak velice zajímavá nabídka je tahleta budova.
ta je za koblihy, stojí konkrétně 40 donutů, ale ta budova dává 2% do konfometru. Ale za každý upgrade dostanete 4,5% další do konfometru. Takže když to plně upgradeujete, máte až 20% do konfometru. Takže tady vidíte budova 2%, druhý level 4,5%, třetí level to samý, čtvrtý to samý, pátý to samý, takže celkem 20% do konfometru. Těch budov můžete mít 5. Ty upgradey už nejsou za koblihy, takže jenom ten nákup za koblihy. Tady vidíme další budovu, taky 1% do konfometru a můžete jich mít 10 těch budov. Další budova je 2% do konfometru a 10krát ta budova, takže už 20%. Další budova jsou 3% a celkem 10 budov můžete mít, takže dalších 30%. Další budova má 4% do konfometru a můžete mít až taky 10, takže 40% do konfometru. Další budova má 5% do konfometru a těch budov můžete mít taky 10, takže tahle vám dá až 50% do konfometru. Takže celkem můžete získat až 153% z těch budov, plus tam ta za koblihy, za 200 koblih získáte 100% do konfometru, což je velice výhodný, takže celkem můžete mít až 253%. Další možností, jak získat donuty, je hledání magí. Je na to takový zlepšovák, pro ty, co to neví, stačí si zesílit zvuk a vlastně pomůže vám to v tom, když máte velké město, tak máte hodně budov, hodně míst, kde může ta magí být a vlastně když budete někde blízko ní, tak uslyšíte ten její dudlík a tím vám vlastně napoví ta hra, že je někde blízko a že někde v okolí se bude vyskytovat, protože když máte velké město, ten časový limit není nejdelší a máte tam spoustu budov, tak přesně nevíte, kde je. Jinak je to poměrně taková dražší volba, když se zrovna netrefíte do toho balíčku, kde máte 3 nebo i 2 koblihy jsou výhodný, protože když se trefíte třeba do jedné, ta za otevření dalšího toho balíčku to chce 150 000, což je dost, protože jenom za to, když jste na konci těch levelů, tak máte za další otevření toho balíčku jenom 50 000, tady to chce 150 000, což je dost. Já jsem se samozřejmě netrefil, takže mě to vyšlo na 300 000. Další věcí, to vám asi nemusím říkat, tak jsou denní odměny. Tady jdou získat taky koblihy. A když vlastně nemáte zrovna koblihy, tak jednou za 24 hodin to jde vykřížkovat a jde to takhle křížkovat do nekonečna, až prostě vám to hodí místo té odměny třeba těch peněz koblihů. Další možností je recyklace surovin na suroviny ke stavbě k jednokolejce. Pokud máte budovu, stačí odklikávat. Pokud nemáte budovu, tak musíte posílat lidi na skládku, kde recyklují suroviny a získáváte za to suroviny, kde získáváte tyhle ty kolejnice pro jednokolejku. Na konci máte, že dostanete 5 kolejnic a 5 donutů. Další možnost, jak získat donuty. Další možností, jak získat donuty, je tato budova v Crastylandu. Teď nevím přesně, jestli to je po 100 pokusech nebo po 50, vám ta hra jednou dá, že nebudete mít lístky do Crastylandu, ale bude tam 5 donutů. Mně se to samozřejmě nepovedlo, ale mám tady screen. Takhle to vypadá, že místo lístku do Crastylandu dostanete 5 donutů, takže další věc, jak můžete získat donuty, ale říkám, je to 50 nebo 100 pokusů. Další možnost je velice jednoduchá, ale jednorázová. Jde o to, pro ty, co to neví, když kliknete na Homera, tak se vám rozbalí seznam úkolů, když nemá žádnou práci. A vy nekliknete na ty úkoly, ale kliknete 10krát na Homer. Tak dostanete tuhletu sochu a 10 donutů k tomu. Je to jednorázovka, ale i tak si myslím, že to je velice dobrý pro ty, co to neznají. Mám ještě pár tipů, ale ty sem nedávám, protože jsou strašně nevýhodný. Nicméně koukám, že už natáčím skoro 14 minut, takže já už to ukončím. Tím pádem doufám, že jste z toho něco si odnesli, že jste to hlavně pochopili a že vás hra začne víc bavit, když budete mít víc koblih a budete si moct kupovat prémiové postavy a věci. Tímto se s váma loučím a snad se uvidíme u dalšího videa.